Ahoj, lidé dobří. Do pekáčku jsem si vyskládala kuřecí křídla. Teď je podleju. Trochu posolím. Popráším kořením grilované kuře. Přikryju druhým pekáčkem a jdeme do trouby se upéct. Křídla už se pečou v troubě. Teď si nachystáme brambory. Brambory jsou oloupané, jdem je nakrájet.
To by bylo. Brambory jsou nakrájené. Brambory jsem zalila vodou, posolila, zapnula pod nimi plotinku a teď je uvařím do měka. Tak, lidé dobří, naše křídla jsem vytahla z trouby. Podíváme se. No jo, pěkně pěkný. Já vám to přiblížím. To jsou naše pečená kuřecí křídla. Dobrou chuť!